Myslím si, že i když měli Dynamo tak dobrou základní část, tak B5 jsou něco jiného a očekávám, že vyhráme. A myslím si, že to bude dost přesvědčivý výkon, že to pobaví celou fabriku. V zápase proti Sine jsme ukázali dominaci, vyhrali jsme 3-0, ale nejdůležitější bude, co ukážeme ve světovách. Takhle na akce určitě chyběly, protože jak už jsem jednou zažil, když lidi prostě fandí nějakému týmu nebo je na stage nějaká high pressure situace, tak je to úplně něco jiného, když to hrají z domu nebo tady z baráku. Co jsem tak slyšel, tak ve světovách je prej hodně dobrá atmosféra. Tak od Světa očekávám skvělou atmosféru jako za starých časů a věřím, že to bude i s vítězným koncem. Jsem rád, že za tak krátký čas jsme dohnali veliké ztráty, které jsme měli během Splitu a doufám, že to ukážeme ve Světavách. Bude to napínavý, bude to vyrovnaný, ale nakonec já zvítězí a super. Vlastně krášel docela zajímavý účko, tam ale není kdo by pokračoval. Basket bez životu a tady už je Sajátor. Výborná pozice a Sajátor hledá pick. Double kill pro Erena, Denny ale nemá pořád to místo, jak pokračovat dál. Rames nemá životy, double kill a triple kill, který padá pro Sajátora. No, Esuba to dokázala!